Proti způsobu, jakým Veolia vstoupila do českého vodárenství, protestuje už 12 let ekonomický konzultant Radek Novotný. Proti postupu použitému ve Zlíně podal žalobu. Ta žaloba byla podána v roce 2004, kdy došlo k uzavření smluv mezi okresní vodárnou Vaxlín a koncernem Veolia. A žaloba vznikala postupně. Je to důsledek, jako kdyby pokus obrany té vodárny před tím, co se v té vodárně spáchalo. Čerstvý rozsudek krajského soudu v Brně vyvolal pozdvižení. Soudce Miroslav Weinstuck totiž jednoznačně uvedl, že privatizace ve Zlíně neproběhla v souladu se zákonem a je tedy neplatná. Soud vyslovuje neplatnost usnesení mimořádné valné hromady, která schválila prodej části podniku vodovody a kanalizace Zlín společnosti Zlínská vodárenská. Jednání většiny je v demokratických zemích normou jen tehdy, není-li postaveno nad zákon. Díky soudu bylo rozkryto, že jednání od prvopočátku bylo připravováno ve spolupráci s Veolií. Ta získala přístup k hlasovacím právům, kterými si potom nechala prohlasovat to, co sama potřebovala, ve svůj vlastní prospěch. Průlomové rozhodnutí, které může privatizaci vodárenství na Zlínsku úplně anulovat a vrátit vše zpátky do rukou měst, nechtěl soudce Miroslav Weinstuck komentovat před kamerou. Místo toho poskytl písemné vyjádření. Když jsem začínal, doufal jsem, že jednou napíši perfektní rozhodnutí s jedinou větou. Nikdy se mi to nepodařilo. Ve vztahu k této věci mě to nedělá problém. Veškerá faktická moc v České republice patří nadnárodním koncernům nebo jiným korporacím. Všechno ostatní je stále trapnější hra. Hek hábí, kvé dixí. To je vše, co jsem chtěl říci. Rozsudek zatím není pravomocný. Vax Zlín se proti němu odvolal, a to přesto, že otevírá cestu k tomu, aby se celý obchod s vodou vrátil do rukou městu a všechny peníze zůstaly v regionu. Ten rozsudek je důležitý hlavně v tom, že on dokonale popisuje na základě reálných důkazů, jak ten tunel byl realizován. Jak byl realizován a co, k čemu vede. K čemu vede, to znamená, že ten režim, který byl nastaven, je v podstatě to, že jsme mezi lidi a vodárnu nainstalovali soukromý penězovod. Způsobem, který byl absolutně nemravný. Je to přesně rok, co jsme v našem pořadu vysílali reportáž o průlomovém rozsudku, který se týkal toho, jakým způsobem vstoupil francouzský koncern Veolia do vodárenství na Zlínsku. V tomto procesu měl každý vztah, krok a manipulace svůj smysl, byly přesně načasovány, stejně jako jednání každé právnické nebo fyzické osoby z této organizované skupiny. Žádné jednání, žádný vztah nebyl nahodilý. Proces, který proběhl, byl mimořádně nemravný. Průlomový rozsudek posuzoval na podzim loňského roku ještě vrchní soud v Olomouci a pravomocně ho potvrdil. Tady je důležité připomenout, jak se u nás hospodaří s vodou. V České republice fungují dva základní modely. V prvním si vše kolem pitné i odpadní vody spravují sami města a obce. Patří jim potrubí i technické vybavení a od lidí vybírají peníze, za které udržují celý systém v chodu a modernizují ho. V jiných regionech se ale na přelomu tisíciletí politici na radnicích rozhodli, že obce si ponechají v majetku jen potrubí, o které se budou za své peníze starat, a dále ho budou pronajímat soukromníkovi, který se postará o dodávky vody a nechá si za to od lidí zaplatit. Pro městskou vodárnu i pro soukromníka platí, že si do ceny vodného a stočného započítávají přiměřený zisk, který se pohybuje mezi 10 až 20%. Rozdíl je v tom, co se s tímto ziskem děje dál. Městské vodárny ho v naprosté většině ponechávají ve společnosti na opravu infrastruktury. Soukromé firmy si ho jako vyplacenou dividendu odvádí pryč. Už před rokem jsme zlínský model srovnali s nedalekým Přerovem, který si provozuje vodárenství sám, společně s okolními obcemi. Máme smíšený model, kde jsme vlastně sami si svůj majetek uhospodařujeme, sami ho udržujeme, obnovujeme. Zisk až do roku 2012 zůstával ve společnosti a rozhoduje o rozdělení valná hromada. Když to vemu, zisk k rozdělení byl vždycky zhruba kolem 10 milionů. A tady je další porovnání s regionem, který je se Zlínskem srovnatelný. I v Pardubickém okrese si obce provozují vodárenství sami. Hospodaří se ziskem, který zůstává ve společnosti. Ta míra zisku je mezi, já nevím, 10-20 miliony.
A ten zisk se dává vlastně do investiční výstavby. To znamená, my financujeme jak vodovody, tak kanalizace, tak čistiny. To znamená vodohospodářskou infrastrukturu. Kromě toho, co se děje se ziskem, je tu ještě jeden důležitý rozdíl. Regiony, ve kterých obce svěřily výdělečnou část vodárenství soukromým firmám a sami si ponechali pouze starost o potrubí, nemohou čerpat evropské dotace. Vodárny, které patří obcím, dotace dostávají. Dalo by se říct, že jsme získali zhruba 600 milionů korun na různých dotačních titulech a všechno to šlo do těch investičních akcí a do oblasti kanalizací. Kde to jde, tak samozřejmě podáváme žádosti a využíváme dotace. Řádově kolem miliardy určitě. Ve Zlíně jsou kvůli partnerství s Veolí od evropských dotací odříznutí. Popravdě řečeno, koncern není pachatel. Koncern může přijít, bouchat na dveře, vykřikovat, co chce, slibovat, co chce, ale dokud vy mu ty dveře do té vodárny a k tomu monopolu nepustíte, neotevřete jako politik, tak se nedostane a nevinkasuje ani korun. To znamená, problémy nejsou koncerny. Koncern prostě je přišel vydělat a když narazí na hloupé politiky, tak to zrealizuje. Hloupé nebo ochotné. Už jsme uvedli, že na Zlínsku inkasovala Veolia od roku 2004 zisk téměř 3/4 miliardy korun. A takto to aktuálně vypadá v celé České republice. Zahraniční firmy se podílí na vodním hospodářství přibližně v polovině okresů. Jen za loňský rok si prostřednictvím dividend ze systému vybrali přes 2 miliardy korun. A největší zisky měla ve všech svých regionech, včetně Zlínska, právě Veolia. Dohromady téměř 1,5 miliardy korun. Dvora patří do rukou města, obcí a státu a ne do rukou koncernu. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.